Ahoj, tady opět Tom a CzechCard. Dnes jsem dostal balíček z Německa, tak si ho rozbalíme. A milí moji čeští odběratelé, prominou, ale já už mám spoustu anglicky mluvících, tak jsem si říkal, že pro ně udělám takový slovníček sběratelské češtiny, protože se mi nechce se mi učit anglicky a moje angličtina je velmi špatná, tak jsem si říkal, že teda je naučím spíš česky, než abych se já učil anglicky, protože jsem fakt lenošný. Nic víc tam není, ale máme všechny čtyři mega plechovky, neboli mega tins ze série Match Attacks 21-22. Teď malá vsuvka pro angličtiny. Hello, my dear English-speaking fans. I know you don't understand anything I say, and since my English is really, really bad, and I'm too lazy for learn English better, I decide to teach you Czech. That's why I've prepared a course of Czech for collectors, and in each video I'll teach you some Czech words from our collectors environment. And today I have the first word for you. Collecting. Sběratelství. Collecting. Sběratelství. Collector. Sběratel. Collector. Sběratel. Collector cards. Sběratelské karty. Collector cards. Sběratelské karty. And since today's video is about football, I'll add a few more words. Football, I mean soccer, football. Football, soccer, football. Goal, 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 goal. Foul, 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 foul. Yellow card. Žlutá karta, yellow card, žlutá karta. Red card, červená karta. Red card, červená karta. Well, in the video you can listen to see if you can hear some about of those words, but probably not. As I start though, I think pretty good. In this video we will open all four megatins. Match Attacks 2021-2022. Enjoy the video. Uf, to mi dalo zabrat. Vy Češi, kteří umíte anglicky, tak mi to promiňte, protože fakt jako moje angličtina není dobrá, ale aspoň se snažím. A to doporučuji i vám. Věřím, že mnozí z vás umí anglicky, jenom se prostě tak nějak stydí mluvit. A to je škoda. Takže 66 karet, 3 zlaté limitky, 1 exkluzivní lava, limit gold, bude tenhle hráč, to je Bruno Fernandes, tam bude. No a co dál? Jo, můžeme najít player worn jersey relic card inside lucky tins. Ale jak jsem to tak studoval, tak je 1:48 plechovkám a to bychom museli mít fakt velký štěstí. A jinak jsou tam ty limitky, 4 amazing megatins to collect, available in aqua, atomic, lava and lighting power styles. Jinak, já jsem si objednával z Německa, vyšla mě jedna i s poštou na 420 korun. U nás, když jsem se díval na ty e-shopy, tak je prodávali za 489 korun. K tomu připočítejte poštovní, ale pozor, kdybyste chtěli tu s Mbappem, což je tahle ta, tak stojí ještě víc, 539 korun. A to je takový ten náš, já tomu říkám, vychcány stán, jo, protože já nevím, jestli to tak někde jinde mají, ale u nás se ti prodejci chovají fakt, já nevím. Prostě v Tesku, že jo, koupíte balíček za 49 korun, tam třeba taky, nebo za 50,
Ale třeba malou plechovku, kterou jsem koupil v Tesku nebo v trafice za 200, tak na těch e-shopech je mají jako za 250, 280 korun, což je prostě nesmyslný. A kdybyste chtěli plechovku tu malou plechovku s Haalandem, tak bude stát 350 korun. Jak říkám, Lichtensteinský. Máme tady první Heritage Card, to je fajn. Já osobně v téhle sérii považuji ty krystal paralelky za možná to nejcennější, co tam můžete najít. Každopádně já vám doporučuji, abyste si ty krystal paralelky nechávali. Vím, že třeba Ronaldo už jsem viděl, že se prodal i za 400, i za víc. Jo? Samozřejmě záleží na tom, kdo na tom je. A teď jsem sám proti sobě, protože jsem si říkal, že bych si je rád pozbíral. Ale dají se objevit někde, prodávají je různě v nějakých lotech, že vyjdou třeba na 20, tak když je uvidíte a nebude vám vadit, že za ně dáte ještě o něco víc za to poštovní, tak když se to vyplatí, tak opravdu je kupte. Protože si myslím, že to bude fajn. Kjær, Anthony, Taremi, Asenjo, Meret, pokud to budu říkat špatně, prosím, tak se nezlobte. Kimpembe, Son, Van de Beek, Havertz, West Ham United logo, Škriňár, Romagnoli, Tagliafico, Corona, Hasselberg, Bürki, Hjolberg, Mendy, Gomez, McTominay, to jsou ty řadovky a teď se podíváme, co tam budeme mít. A hele, teď mi vypadl zrovna, hele, vypadl mi, protože je ořízlej Lewandowski. A to jsem se díval na videa, kde rozdělávali třeba 20 boxů a neměli tam ani jednu tady tu vyřízlou. A Vladimír Coufal, zase doporučuji se podívat na videa, kde v Tesku můžete tady ty vyřízlí najít pomocí hmatu. Coufal, man on the match je Vinny Junior, Master and Apprentice je Alderweireld, Ježišmarja, a Rodon, Defensive Warrior, Upamecano, Rakitic je Allrounder, Phil Foden Signature Style a Midfield Masterclass je Declan Rice. Další signature style Wesley Fofana a defense super saver je Ederson. Tak, to jsou ty lesklí. A jdeme tady na to. Tady máme balíček s těma lepšíma nebo těma bonusovýma kartama. V každém jsou teda takhle dva pakly těch normálních karet. A plus takovýhle balíček. A pokud by tam byla jerseyna, tak Lorenzo Insigne na Crystal Parallelce. Pokud by tam byla ta jerseyna, tak tam ty balíčky budou dva. Correa, Süle, Handanovic, Joaquín, Zaldúa, Fernando, Benfica, Jordi Alba, Mori, Albrighton, Fabinho, Sterling, De Ligt, Neuer, Santos, Fernandes, Paredes, Coutinho, Kante, Fornals, Lester a mezi lesklýma máme Man on the Match je Kieran Trippier, Next Generation under Barneša. Potom tady má Master and Apprentice je Royce a Moukoko. Ale De Bruyne, 100 Club, to jsem rád. Ty mi chybí, jak já vyhledávám v těch balíčcích pohmatu tady ty ořízlí, tak pak už tam nemám žádnou jinou, že jo, vzácnou. Takže nemůžu mít tady tyhle, protože jsou jedna ku pěti balíčkům. Defense Warrior, Master Allrounder, Defense, Allrounder Herrera a Rodrigo je Signature Style. Tady tyhle ty lesklé kartičky nejsou nic moc vzácného, jako ty se prodávají po 10, po 20 korunách, to je fajn a za mě je to fajn, protože jsou hezký a v tom albu je to prostě parádní.
Tak, tady máme Lava Limited Edition, to je Bruno Fernandes, ten je tedy v té Lava plechovce. Dávám sem třeba. A ty limitky jsou tady David Silva, Tomáš Souček a Ryan Gravenberg. No a jdeme na další krabičku. Tak, tahle ta je jaká? Lighting, blesková taková. A jinak udělal jsem si k tomu kafíčko domácí. For English, kafíčko, kafe, kafíčko. Tak, jdeme na to. Vypadá to, že je tam jenom jedna. Ta... jo, je tam jenom jedna ta, ten balíček s těma limitkama. Už se těším, až to se zase budu dávat do alba všechno. Tak, dám tady a jdeme na to. Lewandowskýho už, myslím, mám na tom Shieldu pro Elite Shield. Budu moct měnit s někým. Jinak na e-shopech českých tady tyhle ty shieldy prodávají kolem 250 korun. Captain Mark Noble na limit, ne, limitka, blbost, paralelka. AC Milan, Blind, Bonucci, Rekik, Taremi, Asenjo, Sissoko, Lidlev, Messi, Cancelo, Mount, Diop, Neres, Perišić, Otavio, Albiol, Inácio, Brandt, Lo Celso, Henderson a tady bude zase Coufal, že jo? A Inhenacho. A fakt nevím, jestli jsem to řekl správně. Master and Apprentice, Benzema a Rodrigo, Man on the Match, of the Match, Barnes, Next Generation Joe Rodden a hele 100 Club, koho máme? Mason Mount, výborně, mám dva různý, to jsem rád. Midfield Masterclass je Ocampos, Upamecano je Defense Warrior, Allrounder je Rakitic, Young Min Son je Signature Style, Midfield Masterclass je Declan Rice, a Signature Style Wesley Fofana, to už jsem tam měl. Podíváme se na další balíček. Jinak, jako co kupovat, jestli jednotlivý balíčky, nebo malý plechovky, či velký plechovky. Hele, tady mám další, už ji tady vidím, už ji tady vidím, tu ořízlou snad mi nevypadne tentokrát. Heritage je, kdo to je, jo, Di Maria. Ty taky se prodávají za nic moc, za 20 třeba. Didi, ale hezký karty jsou to, fakt hezký. A teď nevím, v jakém poměru jsou tam vkládány, ale mám pocit, že 1:3. Jiménez, Mnichov, Mere, Joaquín, Zaldúa, Hazard, Munie, Schmeichel, Kasper, Matip, Foden, Herrera, Sané, Kuluševský, Real Betis, Lenormand, Barcelona, Modrič, Henderson, Silva, Shaw a teď tady máme Master and Apprentice, Sabitzer a Soboslaj, no Sabitzer. Ježiš, jak já to zase dávám tady. Já jsem hrozný. Jo. Úplně blbě, úplně, ale úplně blbě. Tak. Man on the Match, of the Match, Antonio Adán, Andy Robertson a Kylian Mbappé. Výborně, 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 skvěle, great. Bingo, Phil Foden, Signature Style, Defensive Warrior, Van Dijk, Ndombele je Midfield Masterclass,
Super saver je Ederson a defensive warrior je Silva, ještě tady máme allroundera Herreru. No a v balíčku bonusovém budeme mít Lightning, Limit, zřejmě. Jo, Lightning, Limited Edition, Raheem Sterling. A další limitky budou Jesus Navas, Marco Reus a James Maddison. Mám pocit, že se mi to ani moc neopakuje, což je fajn. Teď tady máme ten jo, Aqua Megatin, takže se mrknem, a zase tam je jenom jedna, sakrýš. Nebude tam jerseyna, nebude. Tak, mrknem na to, ty řadovky zase jen tak prolítneme, abych si procvičil jména. Hele, zase mi vypad Kylian Mbappé. Tak to je zvláštní, že? Já jsem se těšil na to, že tady spíš budou ty Chrome preview, jo. Ale já mám prostě štěstí tady na ty, takže Mbappého mám na výměnu, no, jestli budete mít, a myslím, že i Lewandowský. Jo. Fabinho je Crystal Parallel a tady máme Roka, Tadic, Muriel, Uribe, Moreno, Mertens, Aguero, Waldschmidt, Fabianski, Tomas, Firmino, Šťastný, Ibrahimovič, Zlatan, Lemar, Gudel, Gaspar, Marcelo, Icardi, Milner, Jesus, Maguire. No a tady už to můžeme taky v podstatě proletět, protože ta nejlepší nám z toho vlítla. Manon de Beč je Insigne, další je Werner, Next Gen je Sergio Arribas, Signature Style, Ader, tak tohohle nevyslovím, Midfield Masterclass je De Jong, Mendy, Super Saver, Joao Felix je Signature Style, Defensive Warrior je Varane, tady máme Goal Machine Haalanda, ptal se mě klučina na Facebooku, jestli má nějakou cenu tahle ta kartička. Má větší cenu než ostatní Goal Machine, to asi ano, ale bavíme se tady o 10 korunách, nikoli o 100 korunách. Jo. Takže jestli normální bude stát 20, tak Haaland může stát třeba 40 i 50 korun. Nevím, jo. To musíte najít toho, kdo bude ochotný to koupit. Ale za tyhle ty ceny se to tak nějak prodává. Ten Haaland tam určitě má větší cenu na té kartičce, kterou jsem vytáhl jako jednu z prvních z malé plechovky. To je právě to Match Attacks Preview. Ale tady na téhle, jako je to, fakt není to už nováčkovská, že jo. Tak Heritage máme, koho? Icardi na, to už je pěkný, na Crystal Parallel Raheema Sterlinga a tady máme Zanilo, Davies, Vri, Merino, Sevilla, Palinha, Alaba, Borussia, Kimpembe, Stones, Chilwell, Ogbonna, nevím, Kimmich, Ilčič, nevím, jak to je, jestli se vyslovuje, jo, Joshua Kimmich, je to Němec, fajn, Angličani to vyslovují Kimmich, Joshua Kimmich, a naši reportéři to vyslovují Joshua, dokonce Joshua Kimmich, tak já fakt nevím, co si mám vybrat. Tady Ilčič, tam to bude asi jasný, Soboslaj, Mbemba, Di Lorenzo, Tottenham Hotspur, neboli Kohouti, Garcia, Vinny Junior, Callum Hudson-Odoi, Benrahma a tady budeme mít co? Evans and Thomas, Master and Apprentice, Goal Machine je Alexander Isak, Angelino, Man on the Match, Goal Machine je Mbappé, to je fakt mašina, Gundogan je allrounder, Jamie Vardy, Goal Machine, Super Saver Remiro, tady máme Lenglet na defense a Kai Havertz Signature Style. Pěkná hromádka těch lesklých. Já se napiju.
pustím kočku. Vydržte, protože nevím, u babičky mám kočky, ale i doma. A teď mi zaskočil soc. No a tady máme jakou? Aqua Limited Edition Mason Mount. Já to teďka nebudu během toho natáčení dávat do těch slít, ale všechny tady ty kartičky do těch slít a některé i do top loaderů poletí, protože jsou fajn. Ale neříkám, že by byly bůh ví co drahýho, to ne. A možná časem, nikdy nevíte, a proto prostě tady ty lepší kartičky dávám bokem. Takže Aqua Limited Christian Pulisic, já jsem si ho pletl s Masonem Mountem, ale je to Pulisic. Declan Rice, John Stones a Joao Felix. To taky, všichni ve světě říkají Joao Felix a naši říkají Felix. Jako to jako mi nejde přes prst nějak přes ty pisky, protože mi to přijde jako, a to už jsem říkal, to už opakovaný vtip už není vtipem, takže nebudu říkat, že mi to přišlo jako Joao Felix. To bych se opakoval, a to já nechci. A bohužel tam nemáme zase tu jerseynu, takže tu nejvzácnější kartu mít nebudeme. Ale nevadí, je tady spousta jiných, fajn. Tak, Stefan Savič na Crystal Parallel, Jiménez, Mnichov, Steckenberg nebo co, Žilinský, Sabitzer, Dier, Verratti, Pedri, Diop, Schmeichel, Matip, Hernández, Neres, Zubimendi, Bono, Pepe, Dahoud, Moura, Busquets und Leicester City, Robertson. No a man on the match je Kieran Trippier, Next Generation Under. Já toho fakt nevím, toho bych se měl učit, hele, 100 Club je tam další. Master and Apprentice je Royce a Mukoko, to už tam máme. A Mason Mount, dvakrát Mason Mount, já jsem chtěl jinýho. Goal Machine, Mbappé, taky už tam byl, tenhle taky. Vardy, si myslím, že taky. Joao Felix, Signature Style, Defensive Warrior je Rafael Varane, no a Goal Machine, Haaland, taky už jsme viděli. Předposlední, nebo v podstatě poslední ten základní balíček, nebo jak to říct. Máme tady další Heritage kartu, tentokrát je to kdo? Ilaremento. Ježišmarja. Ani nevím, co. Ilaremendi. Nianzou, Tanguy Nianzou je Crystal Parallel. Kámte si, že těch Crystal Parallelek je 320. Pokud byste je sbírat chtěli, tak máte co dělat, opravdu. Pellegrini, Barella, Rebic, Kouc, Oyarbazal, De Jong, Kroos, Reina, Sanchez, Foden, Van de Beek, Havertz, Perisic, Herrera, Sané. Koho máme tady? Parejo, Adam, Iso, Rafinha, Mares, Rashford, Zjech. João Cancelo, Man on the Match, Mukoko, Next Generation, Man on the Match, je Off the Match, protože říkám furt on, Chiesa, Ocampos, jak to tak vypadá, tady už žádnou lepší kartu mít nebude, Upamecano, Rakitic, Remiro, Lenglet, a poslední je Kai Havertz Signature Style. Tak si to zrekapitulujeme. Máme tady... ještě musím tohle otevřít, jo? No, tak tahle je Atomic Limited Edition, je ta nejdražší plechovka vlastně, alespoň u nás, v zahraničí se prodávají všechny stejně. Takže, ježišmarja, musím to zrychlit, protože manželka přišla domů z práce, tak by mi do toho začala kecat.
Takže tady máme Atomic Limited Edition Mbappého. Limitka je Jesus Navas, nebo Jesus, Marco Reus a James Madison. Tak, se na to podívejme. Máme tady 12 limitek, potom, kterých je normálně, tuším, celkem jich je 40, nevím to přesně, ale mám pocit, že jo. Tady máme ty limitky z těch plechovek. A uměl jsem si zase čtyřikrát ruce, protože na tom je to strašně vidět, na těch lesklých. Mám tady 4 Heritage karty, což jako 20 korun 30 třeba. Mám tady 100 Club, 1x, 2x, 3x, na ty jsem se těšil asi nejvíc. Mám tady ty 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Měli jsme kolik? 4 krabice. No tak v každém balíčku vlastně byla jedna tady ta krystalka. No a to nejcennější z tohohle, co jsme měli, tak jsou tyhle ty tři Pro Elite Shield Lewandowski, 2x Mbappé. Tak doufám, že se vám video líbilo, snad i těm anglickým mluvícím. No a mě teď čeká strkání do Alba. Já to tam všechno nastrkám a uvidím, jak jsem na tom, a pochlubím se vám s tím Albem a případně i hodím na svoje facebookové stránky nějaký want list, nebo jak se tomu říká u nás, chyběnka, to je hrozný jméno, hrozný název. Ale tak dobře, want list tam dám, to znamená, že třeba co mi chybí a co mi naopak přebývá, tak zkusím dát dohromady nějaký seznam a třeba si spolu zakšeftujeme nějak, vyměňujeme. Mějte se fajn a příště na kanálu Czech Cards. Čau.